Santa nás uvěznil ve své vesničce. Dokážeme společnými silami utéct? To se dozvíte v dnešním videu. Nezapomeňte na odběr a zvoneček, teď se usaďte a užijte si video. Jo. Tady Dáme nějakou hardcore, kámo. Dáme 5hvězdičkovou. Ale tady je Dáme Santa's Workshop 5hvězdičkovou. 4,5. Tak dáme Santu. Tak jo, jdeme do Santy. To bude určitě lehký. Seš elf, který je nemocnej a už ho nebaví pracovat pro Santu. Chceš utíct. Klikni na věci a můžeš všechno kolem sebe používat, OK. Tak jo. OK, bro, takže Začít. co vidíme? Medvídek. Potřebujeme ho rozpárat. Tak jo. Kamo, hračky, to bude free. Window je to, hele to... Kamo, mám nůžky? Nádhera, Rozpálíme nádhera. medvídku, rozpálíme medvídka. Rozpál se medvídka? Co je medvídko? Robotická ruka? OK. Musíme najít nějakýho robota. Vidíš nějaký Tady robota? je. Potřebujeme hlavu, Ruku. ruce a nohy, OK. Tak jo. Nejezdí tady něco potom, co bychom mohli vzít? V dárkách, ne? Něco bude. Jo, mám hlavu, Máš mám dárku, hlavu. máš hlavu? Nádhera. Easy, tam. Perfektní, perfektní. Výborně. Mám něco? Mám nohu? Yes, nice. Má to. Jeden ještě nám chybí, je ještě noha. Noha a ruka. A ruka. Ruka, To je noha, ještě zvláštní. 2. Hele, mám tady zatím. A jo, viděl jsem to taky, nice. Bum. Kdo by to mohlo být? Počkej. Okno je zavřený. Hele, mám tady na židličce. Byl. Nice. Jdeme na Nice. Easy. to. OK, máme robota. Oh, Máme to, to bude nový těžký. room. Kamo, tic-tac-toe, Co s tím? easy win. Oh no, jsem to pokazil? Easy win. To je Já jsem vyhrál. To je cooked. Já jsem Jak jsem vyhrál. mohl prohrát tic-tac-toe? Já jsem vyhrál, O. easy. Ale tady je taky něco s barvičkama. Máš nějaký barvy, Mám. kostek? Mám. Červená. Jo. No, Tady to mi tak startne. říkej. Červená. Malá, velká? Jo, počkej, tak to ne. Já tady hraju nějakou hru. Jo, tady, já už to vidím. Zelená, žlutá, modrá. Bum. Modrá. Bum. Červená. Růžová? Bum. Ne. Tak zelená, žlutá, Modrá. Bum. červená, růžová? Počkej, to je těžký. Ne. Bum. OK, tady to nevíme. Nevím zatím. Nádhera. Se vrátím. Splnil jsem další minihru. Já nechápu ještě to ty. Lego moc. Lego moc nechápu, bro. To je Extraction. Já jsem to se ještě Lego? podle tohohle. Tady. A co si musí? Jo, počkej, já ti řeknu, já tam mám barvy. No to jsem myslel. Tak jo, proto začni jsem to skládat, já ti toto, tady jsou barvy, já tě nadiktuju, jo? řekl. No ale velký, malý, nebo jaký? Jo, tady jsou malý i velký. Takže, Tak jo, malá modrá, ano. pardon, velká modrá. Tak ještě jednou. Velká modrá, Ano, velká žlutá, velká žlutá, velká fialová, velká fialová, velká červená, velká červená, malá fialová, malá fialová, malá modrá, malá modrá velká zelená, a malá červená. jo, no, No, psal jsem něco? Drží to? Jo, je to splněný. nádhera. Tak No, ještě to jedno poslední. setil. Jo, tady. Máš? What? To jenom naklikáš, ne? Jo. To je jednoduchý. What? Jsme dobrý. Hint? What? Ne, počkej. Ne, něco není na to ještě dobře. tady. Není to dobře. Tam musí jít jenom některý. Jo, aha. Tak počkej, zkusme něco najít. Není to na stromě třeba? Podívám se. Jo. Jo, Oranžovej ten měsíc. Tak počkej, jaká pro postupně, jo. Červený srdce. Červený srdce, zelený kolečko, to tam je. Hvězda, žlutá a trojúhelník. Modrej. Modrý. Jaká hvězda? A ještě až čtverec. Tak počkej, já to celý vyndám. Protože to Červená, ne, už to je dobře. Tohleto a žlutá hvězda. Žlutá hvězda je tady. Tam je co Jo, chybí. počkej, ty to máš jinak. A ještě kolečko zelený. Zelený kolečko. Já bych to celý Trojúhelník. vyndal, já bych to znova. Počkej, já to celý Trojúhelník. vyndám. Tak já ti řeknu, to je trojúhelník modrej, Počkej ještě. Trojuhelník modrý. zelený kolečko, Zelený kolečko. měsíc oranžovej, Měsíc oranžový. srdíčko červený, Srdíčko červený. teda čtverec fialovej Čtverec. a hvězda zlatá. Zlatá. Je to.
Jdeme do Je to gift tam? wrappingu. Yes. Tak snad Kámo, tady gift nepotkáme wrapping? Santu. Tady jsme byli, ale to je ta samá místnost. Hele, To jsou barvičky. nice list a naughty list. Dandy shit. World si zaslouží uhlí, no to snad ne. Jo, už to vidím. Ne, my musíme, A kde- vidíš to? Jo. Ty dárky mění barvu. No ale podle koho? Kdo je pro koho? To budou ty, vidíš to? Tam mají vedle sebe vždycky toy car. Počkej, je tady vždycky něco, jo, je tady vždycky něco jiného, když se podíváš. No tady je toy car, tak to je tady. Tak to je zelený. Tak to je dobře. Raketa, A raketa je červená. červená. Kde je raketa? takže toy train, já jdu na vlak. Tady je jo. raketa, raketu beru. Jo, toy train je bílá. Počkej, tady není bílá. Tyjo, tak teď nevím. Počkej tady, žlutej je sněhulák, koukej. Kde to vidíš? Tady. A jo, žlutý sněhulák. To žlutej je sněhulák. Jo, počkej, takže co to je? musíme, počkej. Raketa je máme to blbě, fialová, máme to fialová. Toy car jsou stromy, takže to je červená. Raketa je fialová. Bubny jsou Lísátko. oranžový, bubny jsou oranžový. Tady. Basketbal, čepičky jsou zelený. Rubber duck je ta. Stromek je co? Červený. Rubber duck, takže já jdu pro toy letter block. Co je toy letter block? Co to je? Jo počkej, ono to každý to musí udělat sám, jsem zjistil, aha. Počkej, jak to? No protože něco to nemění, když klikáš ty. Co to znamená? Jak se nemění? No každý musí udělat sám, že Jo, jo? Nebo jeden, takhle. jeden z nás, no. Dobrý. Takže toy car. Kde jsem byl já? Basketball je čepka, co je čepka zelená? Toy letter block? Co je To je toy tam. letter block? Jo, tady je toy letter block. Kamu, kdo by Basketball. si přál toy letter? Toy airplane? Toy airplane? Teddy bear? Teddy bear? Co je toy letter block? No to je písmenkovej čtvereček. To jsem já už to vidím. Pro boha. Teddy bear je oranžový. Zelený. Sailboat je modrý. Ne, bílej, žlutý. Baseball Super je. je Toy sailboat. fialový. Baseball. Žlutý. Toy basketball. train. Je žlutý. Já myslím, že už mám všechno, počkej. Baseball Počkej, bat já jsem zmatený. Mně přišel, že jsem to udělal všechno už. Já taky právě teď to, jo, rubber ducky nemám. Rubber ducky je Raketa. červený. Nemám červenou rubber ducky. A raketu nemám. To je fialový. Mám to, Nádhera. Já to asi nemusím dodělávat. Ne, mám nemusím. klíč. Dobrý, nádhera. To bylo tady Tady. vpravo. Jo. Jo. Easy. Špinavý. Špinavý. Jaj. Is this toy defective? If yes, Dirty, check jo. all that apply. Dirty. No, není. To je dirty. Ty nevím, jak vypadal ten sailboat. Tak to je taky špinavý. Tady to je yes a tady to je dirty a missing parts. To je yes, missing parts. Ripped, cracked. Tady to má 2 dokonce. Tady to je v pohodě. Tohle chill. Tady to je jenom ripped. Ripped, yes. Jo, počkej, defective je, takže no. Tak. No, co ten vláček? Co s ním je? Jo, chybí mu pár? Missing parts a cracked. A je to jeden dirty? špinavý. Není to dirty. Ty některý jsou teda docela jako, že tam jsou fintičky. Tady to je No. yes a je to dirty. Co ten sailboat, je to zničený? Jo, je zničený, má to ripped. Něco mám blbě. Dirty. Já nevím co. No, já taky. Já nevím, jestli to se počítá jako špinavý nebo ne. Asi jo, ne? Ještě vláček. Vláček co? Jo, missing Nevím, parts. missing parts. Že to yes musím mít. a missing parts. Mám to! Nádhera. Turned on. Co jsem- Zelená knížka. Jo, tady je ta knihovna venku, ne? Zelená knížka, kámo. Tady. Máš jí? Wow, Skrytý dveře. kámo. Utíkáme. Počkej, tady bydlí Santa. Kámo, jo, kostým. Jo. Bacha na něj. Koukej, tady má svoji milovanou ženu. A jo, Oh, kód. shit. Tam je safe. Ty, kdybys byl Santa, kde bys si nechal kód? Kámo, já bych se ho nechal, nevím, v Elfoji. Ale. Jo. Co tam je napsané? Time heals. Oh, Kámo, čas. Za hodiny. Máš tam někde hodiny? Hledám. Hele, tady. A jo. Kolik? To 3/4 na 1. Jo. Takže kde- počkej, tak to dáme 12:45. Yes! Nádhera. Klíč. Front Čeho? entrance.
My utíkáme frontem? A utečem, kámo, už nebudem pracovat tady pro toho. A Santo Jo. berem roha. Easy, kámo. Easy. To bylo 4,5 Utekli jsme hvězdy, Santovi. kámo. Utekli jsme Santovi. Too easy for us. Je Too to easy. tak, je to tak. Chceme něco těžkého.